Jestli chcete udělat prank na svého kámoše, tak vám teď řeknu jak. Ulovte si powerfishku a až ji budete mít, tak vykopejte tady takhle pod dveřma 2 bloky hlíny. Jo, tu powerfishku nemám, takže si ji vezmu. Vemte si tu powerfishku a dejte ji takhle sem. Potom tady dáte blok. Až váš kamarád půjde a chce otevřít dveře, tak by mu to mělo dát tady, jo, mělo by vám to dát jed, poison, takže jestli vám to poradilo, prostě udělejte na něj takovejhle prank a jestli je úplný idiot, tak se o to zabije. A nejlepší je, když si vezmete tu powerfishku, potom si tady vezmete písek, chci, a vezmete si, vezmete si tanta písek a prašu plejty, tak a dáte to jakože takhle je ta fiška, tak vy se ji nejdřív potřebujete zbavit. Takhle to prostě nechcete to takhle udělat. Vykopte si 3 bloky. Já tady dám tam písek. Nejdřív sem dejte tu powerfishku, potom sem dejte TNT, potom sem dejte písek a potom tohle. A váš kamarád teda bude, no. A takhle a spadnete do jámy, bouchnete TNTčko a k tomu těch zabije powerfishka. Takže tohle je docela dobrý prank a ještě mu to odpálí barák, takže dej mi odběr a čau.